Dámy a pánové, krásný dobrý den. Já vás vítám u dalšího z našich webinářů, ve kterém se tentokrát podíváme na velkou novinku v našem produktovém portfoliu. Na nástroj, po kterém naši klienti již delší dobu volali, na nástroj jehož vývoj trval do té současné podoby několik posledních let, a zároveň na nástroj, který z hlediska budoucnosti, jako jeden z prvních, přinese právě technologie, které nastupují ve smyslu umělé inteligence, machine learning a voice recognition. Dámy a pánové, rád bych vám během dnešního webináře představil nástroj pro vedení videopohovoru, který nazýváme VidAssess v jeho současné verzi 2.0. Moje jméno je Filip Hrkal, jak vidíte, náš marketingový tým nás s kolegou vidí takto. Přiznám se, že nevím, proč to musí být vždy kolega, který je ten hezčí a z kterého je alespoň trošku něco vidět. Nicméně naši kolegové nám to vysvětlili tak, že kolega Václav Coubal, co by pověstný Captain America, má na starosti právě tu spravedlnost, férovost, zkrátka to, aby naše diagnostické nástroje byly validní a byly vždy férově používány. A já prý naopak jsem znázorněn jako Iron Man, který má vztah ke všem moderním technologiím, což je pravda. Nicméně se vám pokusím během dneška dokázat, že nejsem úplný robot a že ve mně něco lidského ještě, ještě zbylo. Pojďme tedy rovnou na to. Co bude tématem a obsahem dnešního webináře? Samozřejmě, vše se bude točit kolem video pohovoru. Nicméně začneme nějakým kontextovým začleněním, to znamená pohovorem jako vůbec nástrojem predikce k výkonu. Tu největší část věnujeme představení nástroje video assessmentu VidAssess v jeho současné podobě a v podobě, která již nyní u některých klientů na regionu CEE a zejména v České republice funguje. Podíváme se naživo, jak ten nástroj vypadá z pohledu kandidáta a velmi stručně i z pohledu personalisty nebo linového manažera a samozřejmě na závěr bude prostor pro vaše dotazy. Pokud sledujete náš webinář ze záznamu, budu velmi rád, pokud po jeho ukončení pošlete veškeré dotazy, případné připomínky na můj e-mail a já je hned odpovím. To hlavní, co zajímá naše klienty, je, jak využít správně videopohovor k predikci pracovního výkonu. Je to v podstatě velmi jednoduché. Ti z vás, kteří nás znají nějakou dobu, tak ví, že my se zabýváme i tréninky správného vedení přijímacího pohovoru. Je to z toho důvodu, že když se zamyslíme nad tím, jak předvídat pracovní výkon, tak k tomu slouží celá řada nástrojů. Psychometrie a psychodiagnostika je jedním z nich. Opět, Ať už učím na vysokých školách, nebo pokud hovořím s vámi jako s našimi klienty, případně v rámci těch tréninků, vždycky říkám, že žádný nástroj není samospasitelný, že je samozřejmě potřeba ty nástroje kombinovat. Kombinovat tu, to, to top z těch technologií a z té technické stránky s tím lidským pohledem a zároveň nespoléhat jenom na jeden nástroj, ale kombinovat dohromady data. Samozřejmě, ta data by měla být validní. Jak jsou validní, ukazuje tabulka Robertsná smysle v pravé části této obrazovky. Opět, pro celou řadu z vás to není nic nového. Vidíte, že každý nástroj má určitou predikční validitu, tedy to, jak se na něj můžeme spolehnout. Platí i to, co opět říkáme v rámci tréninku správného vedení, kompetenčních nebo behaviorálních pohovorů, že. Standardní nestrukturovaný pohovor, tak jak bohužel mnohdy probíhá, je bohužel poměrně špatný prediktor pracovního výkonu. Platí ale i to, že i ten je mnohdy lepší než pouhé ověření referencí nebo pouhý screening CV, tedy životopisu, v kterých bohužel celá řada dat kandidáti zamlčují nebo nebo mírně zkreslují. Co už je o něco lepší, samozřejmě je pohovor strukturovaný, tedy ten, který se často nazývá jako uh, competency-based interview nebo behavioral interview, který behaviorálními projevy a strukturovanou cestou jde po těch parametrech chování, klíčových parametrech chování, kompetencích, uh, které jsou uh, důležité pro výkon uh, pracovní pozice. Uh, a jde samozřejmě zpětně do minula na konkrétních případech u kandidáta dokázat to, jak kandidát reagoval a z toho predikovat jeho reakce do budoucna. Nicméně ideální je pochopitelně takový pohovor skombinovat se standardní diagnostikou, testy a dotazníky a ideálně někdy i tam, kde to má smysl, i třeba nějakou roleplay, čímž dojde v podstatě k známému faktu, a to je kombinace objektivních a subjektivních dat, a jejich objektivního a subjektivního zpracování. My v rámci těch našich e, tréninků, vedení pohovorů, e, se hodně zabýváme metodou KAR nebo STAR, kdy jde v podstatě o to, e, na základě reálných situací v minulosti, e, nechat kandidáta popsat to, jaká byla konkrétní situace či úkol, jakým způsobem běhy, během e, této situace postupoval a co byl výsledek. To je klasické, klasický koncept. Vedení Situation Task Action Result pohovoru. Ten zásadní problém ovšem byl doteď ten, že ty dva pohledy, pohled diagnostiky a pohled pohovoru, byly odděleny. A ten pohovor jako takový nemohl být, podobně jako je tomu u nedělitelnosti služeb, oddělen od toho poskytovatele. A to je tedy ten, kdo pohovor vedl, logicky. My jsme se nad tím dlouhá léta zamýšleli samozřejmě víme, že standardní video pohovory, to znamená, ať už prostřednictvím nástrojů, jako je jako jsou nástroje pro, pro, moderní internetovou komunikaci, nebo nějakých nahrávacích nástrojů, není úplně populární, nebo nebyl úplně populární. A to z toho důvodu, že samozřejmě, a to tvrzení, já s ním souhlasím, v případě nahrání mnoha lidem, mnoho lidí se nerado fotí, nerado nahrává, zároveň dochází poměrně k velkému zkreslení toho, té chyby prvního a posledního dojmu a celé řady dalších chyb, které se dělají. Nicméně ty technologie se poměrně rychle valí dopředu a zároveň jsme se my v tom našem výzkumu zabývali v podstatě požadavkem na to, jak udělat videopohovor nebo nástroj pro videopohovor tak, aby nešlo o jenom video videonahrávání nebo videopovídání. Protože to konec konců by nebylo potřeba vyvíjet žádný nový nástroj. To se dá použít celá řada právě nástrojů elektronické komunikace. A vyšli jsme z několika faktů. A to jsou při, při tvorbě tohoto nástroje. A to je to, že v prvé řadě je potřeba si uvědomit, že velkou část našich diagnostických řešení využívá nastupující generace, anebo generace, která je. Dobře seznámena s obsluhou moderních technologií. Mimochodem, v loňském roce jsme prvně přesáhli poměr eh, nástrojů administrovaných diagnostických nástrojů administrovaných na chytrých telefonech nebo tabletech. A to znamená, že přes 50% nástrojů eh, v loňském roce bylo vyplněno na chytrém zařízení, ne na počítači v České republice. Což opět potvrzuje ten trend, že kandidáti rádi zkoušejí moderní technologie. Nicméně se jako jednoznačné zrcadlo, jako jednoznačný bumerang vrací to, že kandidát prostě musí mít příjemný uživatelský zážitek z té diagnostiky. Toho jsme si velmi vědomi. A ten, ten feedback od kandidátů, zejména z mladé generace, nastupující generace, abych to řekl správně, tak je neúprostný. Prostě oni chtějí mít nástroj, který se snadno obsluhuje, nepadá, je příjemný, snadný na obsluhu z hlediska pochopení té obsluhy a kompatibilní s moderními zařízeními to víme. Řekli jsme si také, že je pro, to je z pohled kandidátů samozřejmě, pohled našich klientů je ten, že naši klienti samozřejmě potřebují validní a reliabilní řešení a potřebují tako, udělat takové rozhodnutí a pro něj mít takové podklady, které jsou obhajitelné. A tak jsme se zabývali tím, jak skloubit psychometrii a videopohovor dohromady. A jak docílit objektivního rozhodnutí pro vás jako pro naše klienty a hlavně rychlejšího, lepšího, pohodlnějšího srovnání kandidátů ještě předtím, než je třeba uvidíte tam, kde je to možné. A opět platí, že nad tím vším byl tedy, bylo tedy vytvoření příjemného uživatelského zážitku nejenom pro kandidáty, ale i pro vás jako pro naše klienty. A vznikl nástroj pro video assessment, BitAssess. S tím, že po jeho pilotním testování jsme... Udělali analýzu na straně našich klientů a ta čísla jsou skutečně úžasná, která jsme zjistili. Já vyberu namátkově některá z tohoto slajdu, ale co je pro nás důležité, téměř všichni kandidáti, kteří dokončili videopohovor v naší platformě, nástroj pro video by si ho rádi vyzkoušeli znovu. Na straně klientů dochází k 75% úspoře času oproti klasickému telefonickému prescreeningu. Proč to si dneska ukážeme? a k neuvěřitelnému až 90% zrychlení, to znamená snížení času potřebného k náboru. Zároveň, a to je velmi překvapivé, po vyzkoušení nástroje pro video assessment víc než tři čtvrtě klientů, rekrutů, linijových manažerů, kteří ty nástroje využili, tak si cení to, že to, čeho se báli, to znamená nějakého prvního dojmu a to, že budou soudit kandidáta na zákého vzhledu nebo první reakce je úplně pryč, ta, ta myšlenka. A že díky té koncepci se skutečně mohou zaměřit na datové zpřesnění toho pohledu a že jim to pomáhá. A to je pro nás samozřejmě e, důležité. Ještě než se dostaneme k tomu nástroji, tak velmi krátce e, takový přehled historie toho, jak se pracovní pohovory e, vlastně vyvíjely. E, podle všech dostupných dat to byl Thomas Alva Edison, který jako první v roce 1921 skutečně prováděl oficiální pohovory, které byly nazývány pohovory s kandidáty. Ty pohovory se postupně sformalizovaly. Někdy v 80. letech, kdy nastupovala éra počítačů, tak už pohovory byly samozřejmě standardní, to už dávno předtím. Nicméně hodně se točily kolem životopisu kandidátů. V roce 1984 Motorola představuje první mobilní telefon. Mimochodem je neuvěřitelné, že po nějakých 30-35 letech na stejném zařízení je možné absolvovat diagnostiku a právě i třeba videopohovory. To je, to je velký vývoj, samozřejmě z pohledu historie lidstva. Někdy kolem revoluce, se, kolem samotové revoluce u nás se zhruba v tom stejném období začaly prosazovat strukturované pohovory, pohovory zaměřené na kompetence. Následně nastoupil internet jako nástroj komunikace a nástroj práce s daty a jejich zjišťování. A někdy ve stejné době nastoupily i telefonické pohovory, to si možná celá řada z vás pamatuje, včetně jejich výhod a nevýhod. Další velký skok byl učiněn díky nástrojům, jako je Skype a nástrojům, které souvisí právě s internetovou komunikací někdy na konci milénia, nebo na začátku nového milénia byly představeny nástroje pro asynchronní, to znamená jednosměrné pohovory. No a v dnešní době samozřejmě vedení pohovorů velmi ovlivňuje technologie, která musí být mobilní, ale která zároveň umožňuje algoritmizování, automatické hodnocení, případně do budoucna rozpoznání hlasu, 3D projekci, zkrátka nástroje, které souvisí právě s umělou inteligencí. To je takový stručný přehled toho, toho vývoje. Je to právě dnes, kdy přicházíme s nástrojem, který v jedné platformě, jak uvidíte, doplňuje diagnostiku o pohled, který by jinak diagnostika přinést nemohla. Jaké jsou hlavní výhody toho nástroje, který si představíme? Je to právě v té kombinaci. Ta hlavní výhoda spočívá v kombinaci vše na jednom místě, zároveň vše způsobem, který kandidáty baví, způsobem, kdy můžete vidět a slyšet každého kandidáta. Způsobem, který plně podporuje vaši firemní identitu, způsobem, který umožňuje kandidátům odpovídat v čase díky asynchronizaci na konkrétní jasné otázky, v čase, který jim nejlépe vyhovuje, a tím při tak nízké nezaměstnanosti, jaká panuje pro vás jako klienty, podchytit kandidáty co nejúčinněji, tak, aby vám z toho trhu pracovního neutekli. A nestratili jste. A zároveň vám to umožňuje vyhodnotit e, pohovory a odpovědi na klíčové otázky, situace, tak jak si ukážeme v čase, který je pro vás nejvhodnější a zjistit maximum informací ještě předtím, než kandidáta vidíte, právě díky té kombinaci diagnostiky plus pohovoru. Ten nástroj umožňuje vést jednoznačná strukturovaná e, interview, e, umožňuje díky provázanosti technologií. Jak si také ukážeme, v podstatě hodnotit určité pracovní situace, chování, jednání, dělat analýzy. Zkrátka kombinovat moderní internetové technologie a data do jedné platformy a umožňuje kandidátům na tyto data, která pro vás, a to jsou pro každou firmu jiná, jiné situace, jiné informace, reagovat v ten daný čas. Pojďme se na, to, na ten nástroj podívat, jak tedy VidAssess vypadá. A začneme rovnou ukázkou z pohledu kandidáta. Po zvolení příslušné jazykové mutace, mimochodem v tomto směru nejsme vůbec nějak omezeni a záleží kompletně na jazykových potřebách našich klientů, kandidáta čeká odsouhlasení podmínek GDPR o něco málo přísnějších, vzhledem k tomu, že pořizujeme i videozáznam kandidátů, Nicméně tuto problematiku e, GDPR kompletně pro vás, naše klienty, máme pořešenou. Takže kandidát odsouhlasí e, GDPR nařízení. A v tomto okamžiku, ať jde o mobilní zařízení nebo počítač, se samotný nástroj pro video assessment načte. A jak vidíte hned od první chvíle, e, je v podstatě dan absolutní prostor pro fantazii a potřeby našich klientů v rámci náborového procesu. Zkrátka, hned od úvodní obrazovky můžete kandidáta uvítat plně ve vašem stylu. Můžete zde představit firmu, můžete představit danou pracovní pozici, můžete představit to, jak to u vás ve firmě vypadá. A jak vidíte, je možné integrovat kompletně tedy jakýkoliv YouTube link na video, je možné také podobně jako pak při daných otázkách v během video assessmentu, integrovat v podstatě jakýkoliv soubor nebo link na webovou stránku. My v našem případě, vzhledem k tomu, že jak pak uvidíte na odpovědích, na demo odpovědích, cílíme na, řekněme, mladou generaci, řekněme, že hledáme talenty, kteří by reprezentovali společnost LEGO na mezinárodních veletrzích. Po zhlednutí té úvodní obrazovky čeká kandidáta několik doporučení, v tomto směru je dobré říci, že systém po celou dobu hlídá osvětlení prostředí, kameru, zvuk a včas kandidáta upozorní na uh, případnou nutnost něco technicky modifikovat. Je to skutečně systém, který je připravený i na masový screening. Náš největší projekt, který jsme v tomto roce uh, realizovali, tak najednou ve asesu během jedné hodiny uh, jednoho odpoledne uh, testoval 350 osob. Najednou současně, bez jediného výpadku. To je potřeba zde, uh, zde říci. A je to právě i díky automatizaci a díky té automatické kontrole. Jak vidíte na další obrazovce, mě v plné kráse, systém položí kandidátovi také cvičnou otázku, na které si kandidát pouze vyzkouší ovládání. V pravé části obrazovky vidí úroveň hlasitosti, která opět po celou dobu je přítomná a je zobrazena tak, aby kandidát hlídal svůj hlasový projev a jeho jak si, dostatečnou intenzitu. Poté, co kandidát nahraje cvičnou otázku, je tomu stejně jako u těch ostrých otázek. Má možnost si své video přehrát a pokud to povolíte a tolikrát, kolik to povolíte, má možnost nahrání opakovat. Případně to možné není. Opět záleží plně na požadavcích klienta. Ještě než jsem dopovídal, se uložil příklad. To nahrávání je skutečně velmi rychlé a v podstatě kandidát má možnost přistoupit k první ostré otázce testu. Zde se ptáme na to, kdy jste naposledy musel vystoupit před větším počtem osob, o co šlo, v čem to bylo těžké, jak jste postupoval a jak to dopadlo. Toto je takový klasický příklad eh, otázky eh, behaviorálního pohovoru. Nicméně je potřeba říct, že i zde je možné kandidátovi pustit video, ukázat PDF soubor, nechat analyzovat Excelovský soubor provázat tuto stránku s nějakým linkem webovým, to znamená na nějakou další, odkaz na nějakou další třetí stranu a podobně. Opravdu se fantazii a potřeba kladou, čili jde-li v tom náborovém procesu o to zjistit, jaký je názor kandidáta třeba na aktuální marketingovou kampaň, nebo jdeli o to, aby zanalizoval nějakou úlohu a následně nahrál i nejenom odpověď jako takovou, ale, a to je třeba příklad Penty v České republice, i postup toho jakým způsobem došel k dané odpovědi. Je to možné zde a je to velmi snadné z hlediska, z hlediska nastavení. Čili zde opět kandidát nahraje svou odpověď a poté, co je spokojen s výsledkem a s odpovědí, může tuto odpověď nahrát. Já nebudu postupovat v rámci časových možností celým dotazováním, ale z pohledu kandidáta je to opravdu takto snadné. Kandidát zkrátka vidí a hodnotí a odpovídá na to, co vy potřebujete, aby odpověděl velmi snadno, velmi elegantně na kterémkoliv zařízení e, připojeném k internetu. E, snad se akorát je zde potřeba říci, že na závěr, e, pochopitelně snedak, jako v případě úvodu, máte vy jako klient možnost e, zvolit nějakou závěrečnou takzvanou rozlučkovou obrazovku, ve které se s kandidátem e, rozloučíte. Opět ve vašem stylu, ve vašem brandingu, tak jak potřebujete. No a jak vypadá celý proces z pohledu hodnotitelů? Eh, ano, hodnotitelů, protože ačkoliv může být hodnotitelem pouze jedna osoba, eh, tak tomu počtu se skutečně pět meze nekladou. To znamená, je-li potřeba, aby se na hodnocení toho interview, toho assessmentu podílel personalista, liniový manažer dohromady a přitom nezávisle na sobě, může si každý z nich otevřít ve svém mobilním zařízení, když je to pro něj vhodné, odpověď daných kandidátů a nezávisle na sobě je ohodnotit. Je to velmi snadné. Já jsem k tomuto účelu využil mého sedmiletého syna, který se ptal, tati, co to děláš? A já jsem říkal, připravu video pohovor, ovládá se to přes počítač? Jasně, můžu to zkusit. Navzdory no k tomu, že jsme uchopili ten cvičný příklad hravě, že jde o to vlastně zjistit, od odpovědi kandidát, potenciálních kandidátů v rámci toho našeho virtuálního LEGO assessmentu. Z pohledu toho, jestli budou schopni prezentovat do budoucna na nějakých konferencích, veletrzích a tak dál, tak jsem nechal syna, aby tímto procesem prošel. V okamžiku, kdy odpovědi nahrál, tak vy jako hodnotitel si otevřete odpovědi daného kandidáta. Máte možnost si je pustit, já to schválně teď udělám. To znamená, ptáme se na to, kdy jste naposled musel vystoupit před větším počtem osob, o co šlo, v čem to bylo těžké, jak jste postupoval a jak to dopadlo. Odpovězte prosím na všechny otázky. Máme před sebou sedmileté dítě. Naposled jsem vystupoval před hodně lidma na klavírním vystoupení. Byl jsem se toho, protože to bylo poprvé, ale nakonec jsem to zvládnul. A lidi mi zatleskali. Takže já si myslím, že zde máme skutečně příklad e, stárové odpovědi, tak, jak bychom ji požadovali v rámci e, vedení kompetenčního pohovoru. E, kandidát nám nezapomněl odpovědět na všechny dané otázky a my ho nyní můžeme ohodnotit. S tím, že ta daná kritéria stanovujeme s klientem dopředu a jsou skutečně behaviorální. Proto nejde o nástroj pro, čistě pro video pohovory, ale skutečně o video assessment, protože. Se ptáme dopředu na situace, chování, jednání. Samozřejmě, můžeme i ty znalostní otázky. Ale ta kritéria jsou dopředu dána a hodnotitel přesně ví, které kritérium hodnotí a co znamená to, které hodnocení. Mimochodem, dané škály mohou být upraveny od dvou bodů po deset bodů, nebo standardně bývá pětistenová, steninová škála a podobně. To vše se nastavuje velice snadno v rámci prvotního nastavení. Celého projektu a dá se to kdykoliv zpětně modifikovat. Zároveň systém umožňuje vložit poznámku k danému kandidátovi, která opět může nebo nemusí být zahrnuta do reportu. Takto jednoduše probíhá evaluace. Poslední nejjednodušší fází je tvorba výsledného reportu. Nutno říci, že díky integraci do jedné platformy. Ti z vás, našich klientů, kteří využívají meritlisty, to znamená v případě, že chcete seřadit kandidáty od jejich nejlepšího výkonu, po nejhorší výkon, nebo kandidáty, kteří zapadají do behaviorálního profilu vaší pozice, jak to využívá celá řada klientů na českém trhu, v jedné jediné tabulce, tak i tento videopohovor, pohovor, video assessment po dokončení hodnocení může být, nebo respektive jeho výsledky napříč kandidáty mohou být. Sumarizovány do jedné jediné Excelovské tabulky. A můžete se skutečně i v rámci toho náborového procesu zaměřit na ty kandidáty, nejprve na ty kandidáty, kteří nejlépe po stránce výkonnostní zapadají do vašeho profilu, po stránce chování zapadají do vašeho požadovaného profilu, po stránce motivační zapadají do vašeho požadovaného profilu a po stránce reakcí během videopohovoru zapadají do toho, co požadujete. To je obrovský skok dopředu, který výrazně zrychluje celý náborový proces. Každopádně v tu chvíli je to o jednom kliknutí a jedné tabulce. Obdobně tomu je, když chcete jít na úroveň toho jednotlivého kandidáta a podívat se, jak v případě toho našeho kandidáta kandidát dopadl. V rámci toho hodnocení zde jsem byl jediným hodnotitelem, takže nedochází k žádnému průměrování odpovědí. Ale po zvolení příslušného typu reportu. Takto rychle, skutečně jedním nebo dvěma kliknutími, získáte výslednou zprávu daného kandidáta. Vidíte, že opět e, ta zpráva je ve firmním layoutu, e, ve formátu PDF, snadno distribuovatelném e, přes e, formy elektronické komunikace samozřejmě. A v souhrnu toho reportu vidíte, kdo byl hodnotitel, kolik těch hodnotitelů bylo, kolik kandidát měl absolvovat otázek. Vidíte jeho celkové hodnocení v celém tom pohovoru, ale zároveň můžete jít, v našem případě to bylo velmi jednoduché, na úroveň jednotlivých otázek, ke kterým se v našem případě i dopíše komentář k dané odpovědi, což samozřejmě potom pro případný náborový proces opět usnadňuje to zjistit, co byl třeba důvod pro dané hodnocení, jak dané hodnocení působilo. Takže takto je to snadné, vše do jednoho reportu, vše. Plně Nabízí se otázka, kdy zařadit nástroj Vitasses. Samozřejmě vždy to souvisí s daným náborovým procesem, který je u každého klienta odlišný. Nicméně, díky tomu, že VitAssess je kombinovaný do jedné jediné platformy s ostatními diagnostickými nástroji, tak v podstatě doporučujeme ho zařadit co možná nejdříve v tom náborovém cyklu. Tak, aby skutečně šetřil maximum času a aby vám umožnil výdat se už jenom a oslovit kandidáty, u níž máte největší pravděpodobnost, že po stránce behaviorální, motivační a po stránce odpovědí, které vás skutečně zajímají, zapadnou do dané firmy a do dané pozice. Respektive, u níž je skutečně velká pravděpodobnost, že tomu tak bude. A jít tou cestou té pozitivní preselekce, začít s těmi, kteří nejvíce, nejvíce odpovídají tomu danému profilu a jak se ukazuje, ono pak ani není potřeba jít e, nikam, e, nikam níž, protože obvykle mezi těmi prvními skutečně, pokud je to dobře nastaveno a s tím my velmi rádi pomůžeme, e, no tak už pak není nutné e, hledat jinde, protože mezi těmi prvními oslovenými skutečně naši klienti nachází. Vytvořili jsme nástroj, který kromě toho, že je zabudovaný do diagnostiky a je, a je objektivní, tak je právě, jak jste mohli vidět, i velice příjemný na obsluhu a na to, jakým způsobem vypadá a jakým způsobem je následně vyhodnocen. Kombinuje tedy to maximum z subjektivních objektivních dat a jejich subjektivního a objektivního vyhodnocení. Pro naše klienty to znamená, že nemusí nic nikam instalovat, vše je v podstatě připraveno. A zároveň jsme připraveni i my na jakékoliv profesionální konzultace, ať již v rámci celé strategie náboru talentů, interpretace výsledků. V nedávné době jsme pomohli několika společnostem skutečně dobře nastavit behaviorální a motivační profil na základě analýzy těch, kteří jsou v dané pozici úspěšní. Kteří v té dané pozici setrvávají dlouhou dobu a podávají požadovaný výkon. A v podstatě tito klienti již využívají kombinace psychometrie a video assessmentu pro to, aby co nejrychleji identifikovali ty správné. Takže s tímto velmi rádi pomůžeme. Zároveň velmi rádi pomůžeme i s přípravou, pochopitelně, těch konkrétních kompetenčních oblastí nebo otázek, případně celých kompetenčních modelů, ale to by bylo jiné téma. No a. My jsme vlastně vytvořili nástroj, který je opět datově analytický, to znamená, získává velké množství dat. Je to vynikající doplněk k tomu online testování kandidátů. A my vám opět s těmito daty pomůžeme, pomůžeme je vyhodnotit, protože není umění mít velké množství dat, ale dobře se na ně podívat a zároveň je umět i odprezentovat tak, aby skutečně přinesly konkurenční výhodu. A s tím opět jsme připraveni pomoci. Když to schnu, Videopohovady prostě začínají být nezbytnou součástí celé strategie náborového procesu. My v nástrojích jako je vid assess a v dalších technologiích, které s ním souvisí, spatřujeme budoucnost online diagnostiky a v podstatě nástroj budoucí generací, který je dán integrací, zároveň naší mnohaletou zkušeností s identifikací lidského potenciálu a zároveň s tím, co chtějí naši klienti. A co chtějí naši kandidáti? Pojďme se nyní podívat na cenovou politiku. Ta je opět velmi jednoduchá a transparentní. V případě, že se nejedná o rozsáhlá testování prostřednictvím nástroje VIT-ASES, tak je účtován jednorázový poplatek 2499 korun za nastavení procesu. Samostatná jednotka při dodržení minimálního odběru deseti jednotek je 449 korun za využití nástroje na kandidáta. V případě, že je ta jednotka ještě provázaná se standardní online diagnostickou baterií, která obsahuje i všechny naše dotazníky a testy, tak je cena 1649 korun za kandidáta. Ceny neobsahují DPH. S tím, že samozřejmě ale tento ceník je platný pro jednotkové odběry nad, nad tedy 10 hlav, pokud by připadaly do úvahy varianty rozsáhlejšího testování, tak jsou samozřejmě velké objemové slevy, stejně jako varianty ročního flat fee. Pokud by vás některá z těchto variant zaujala, prosím, spojte se s námi, velmi rádi s vámi probereme individuální nabídku pro vás a pro vaše řešení. Z hlediska referencí bychom mohli udělat samostatný webinář na reference po těch 12 letech, co jsme na trhu CEE. Co se týče nástroje pro video assessment, velmi úspěšně v České republice v rámci různých náborových procesů využívá například společnost Penta. Každopádně některé ty reference si momentálně můžete přečíst na svých obrazovkách. Já si nemyslím, že to je to nejdůležitější. To nejdůležitější je to, aby jsme pomohli nastavit ten proces přímo pro vás a inspirovali se případně u firm, které řešili podobný problém. Za tímto účelem budu velice rád, když mě nebo kolegy kontaktujete. Pobavíme se přímo konkrétně o vašich potřebách, o tom, co vy momentálně řešíte a pomůžeme vám nastavit velmi rychle účinné řešení tohoto problému nebo té dané výzvy a situace. Dámy a pánové, já vám mnohokrát děkuji za dnešní pozornost, za to, že jste s námi strávili čas, kterého si každý cení a my si to velmi vážíme. Nyní je tedy v živé verzi prostor pro vaše dotazy. V té offlineové moc prosím, neváhejte, napište na můj e-mail nebo klidně vemte telefon a zavolejte. Velmi rád s vámi proberu vaše otázky, připomínky nebo již konkrétní Požadavky, které ve vaší firmě momentálně jsou. Děkuji za vaši pozornost a těším se u některého z našich dalších webinářů.